Zrcadlo se zrcadlom, řekni mi, kdo je na světě nejkrásnější. Bohužel mám. Máte bohužel, a proč bohužel? Ono vám říká něco jiného, než že bude Miss World 2006. I tak ten pohled z mnohy nejlepší. Tak to je krásné, že nejkrásnější ženu také zdobí kromě těch nádherných špatků skromnost. Israeli, Belgium, já mám to samozřejmě po celém světě. Model, ale jste i hlava. Teď narážím na to, že nevidíte letecké motory, ale vidíte nové šperky. Takže pojďme si popovídat o tom, co bude Taťána Kochařová dělat v následujících týdnech a měsících a jak to souvisí s klenoty Aurum. Přesně tak, mě se klenoty Aurum líbí natolik, že jsme se domluvili. Za příští rok připravíme Taťána Collection, takže já budu mít účast připravit vlastně návrhy, které se potom budou vyděli a tak. Moje vlastní kolekce, Taťána Collection. Většinou, když vy jste tváří samozřejmě, značky klenoty Aurum, když člověk tváří, tak poskytuje jaksi své přednosti pro to, aby ty šperky vynikly. Nicméně, jak vy říkáte, není to jenom tak, že byste byla interpretka v pozorkách, ale vy skutečně ty klenoty tvoříte? Ano, pro příští rok. Na tombolu, protože ještě Taťána ty zásobní prsteny, budete je používat v blízké době? Ale Taťána mlčí, to znamená souhlas, ano. Uvidíme. Takže máme našlápnuto, v době rozvodu a rozchodu se blízká na nějakou hezkou svatbu. Takže my poprosíme Taťánu, aby si vzala svůj katalog a sama sobě, společně s Ronin, popstila tu nádhernou obrazovou knížku Klenoty Exkluziv 2008. Takže dámy a pánové, v této chvíli můžete zaměřit ne své fotoaparáty, ale i své zraky na okamžik. Rony. Pro sudičky, tak typický. A máme pokřtěno. Taťánu. Ne album, ale z Bruslu nové vydání katalogu Klenoty Exkluziv 2008. A já myslím, že to je okamžik pro velký potlesk. Výborně. Takže ještě několik minut v bouři blesku fotoaparátu. Zase diskrétně vzali. A pomalu už přivítáme opět String Lady.